Ahoj, vítám vás u dalšího minivlogu. Dneska vás vezmu na oslavu mý dcery Gábinky a taky vám ukážu, co se pokazilo. Gábi teďka miluje Harryho Pottera, takže jsme ráno rozjeli velkou oslavu ve stylu Harry Potter. Gábi dostala Nimbus 2000, zlatonku a oblečení jako Harry Potter, včetně brýlí. A samozřejmě nesměla chybět kouzelnická hůlka. Pak jsme všichni vyrazili vyzvednout dort, samozřejmě ve stylu Harry Potter. Nejenže byl krásný na pohled, ale taky byl výborný. Pak jsme se přesunuli do Hop Arény, kde Gábinka měla oslavu pro svoje kámoše. Hop Arénu jsme zvolili kvůli tomu, že nám přišlo fajn, že se tam můžou i děti zasportovat. Na začátku proběh dort a přání a pak přišel trenér, který půl hodiny cvičil naše děti. Atmosféra byla skvělá a všichni jsme si to nádherně užívali, než se to pokazilo. Mladší dcera skákala sama na trampolíně a bohužel k ní přiskočily dvě starší děti, které nějak přišlápli nožičku. Chudinka hrozně plakala a nemohla chodit, tak jsme vyrazili do motela. Tak dejte follow pro další díl, kde vám dám vědět, jak to dopadlo.